Ne, neskákej. Neskákej, pojď. Holky. Pojď. Dejno. Mě to nezajímá, Dejno. Pojď, dejši, ne? No. Si pojďte k nám, když tak na chvíli. Ne, ona by nezvládla tolik pejsků. Proč? Jakože by na něj No, nalehli. to je vlastně pro mě teďka zážitek, že jo, zvířátko, že si může pohladit. A pomalučku chodí. Zase jenom pomalučku, nebo? Dejno nechodí, že Dejno skáče. Že? Dejno, pojď. Dejno, na?